Čaute lidi, vítám vás z nového videa a omlouvám se, že jsem dlouho nenatáčel, protože jsem měl problémy s břichem a takže jdem na nový video a můžete se těšit, budem na trampolínu a tak až budem na cestě, tak se vám ozvem. A můžete se těšit na nový projekt v létě. A tady vidíte můj chlapy. A prostě jdem na trampolínu, je to odsaď nějak kilometr. Až budeme poblíž, tak se vám ozvem. Takže jsme poblíž, teďka budeme po kolejích a až budeme poblíž zase, tak se vám ozvu. To máme tady takhle hezký. Vidíte? Jdem plešata. Vidíte? Takhle. Takže lidi, jsme tady. Takhle. A tamhle vzadu, tamhle někde, už je to trampolína. Takže my jdem, až tam budem, tak se vám ozvem a ukážu vám nějaký triky, co jsme se naučili. Lidi, už jsme tady, je to tady dobrý, je tam trampolína. A chtěli jsme si udělat oheň, ale nevyšlo to. A prostě, já jsem to řekl, a prostě budu se s váma loučit. Mějte se krásně, hezký víkend a čau.